Po několika letech pořádání masopustu máme zhruba 50 takových stabilních maškar, které chodí, některé jsou veliké a vyráběly se několik dnů za pomoci výtvarníků. A máme ještě dílnu pro veřejnost, která je otevřená všem, kteří mají zájem vyrobit si masku a můžou potom s tou maskou přijít do průvodu. Jsou dvě varianty, buď se vyrábí jenom pro menší děti papírové masky na obličej, anebo se vyrábí složitější masky, z hlíny se dělá kopyto, pak se to kašíruje, schne to celý den, takže až na druhý den je ta maska hotová. Je to dílna vlastně divadla Líšeň a probíhá zde výtvarná dílna výroby masek pro maškary na letošní ostatky. Kromě toho existuje ještě maškarní kapela ostatková. Od Vánoc zkoušíme masopustní písně přímo tady líšeňské. Kromě toho ještě řešíme scénář, který je na každý rok jiný. To zase řešíme hlavně s Bakusem. Na líšeňské ostatky zveme všechny, místní i přespolní, z blízka i z daleka. Každý rok je čím dál větší úroda maškar, takže kdo si vyrobili masku, ať určitě přijdou do průvodu, a kdo si nevyrobili, tak ať se přijdou inspirovat, co si vyrobí příští rok, a kdo si nechce vyrobit nic, tak ať si přijde aspoň zatancovat.